Co? Co tam má? Co, miminko? Co? Myslíš, že nejsi zkazila? Je tam minul. Je minul? Aha. Jak se na něho žene, jak tygr, ty do džunglí. Že to je lev, ne? Všechno to mám natočené, vidíš to? Ale to se mu budeš smát, až to uvidíš, jak budeš starší. No, můžeš, klidně, no. Fotíš? Klapka, včil, lubačka poprvé. Posudím se. Ale stačí žádné francouzáky, jo?